Čau, já jsem Petr, vítám vás u nového videa v rámci naší série Cesta do hobby. Dneska jsem tady opět s Romanem. Čau, Romča. Čau. A dnešní trénink bude zase něčím zajímavý, a to tím, že se právě teď v šatně převlíká gólman. Takže dneska budeme mít gólmana, tak doufám, že aspoň jednou třeba za celý trénink překonám. A jestli jo, tak budu šťastný dneska, takže jdem se rozehrát, jdem něco začít, než se převleče. A já si myslím, že ho překonáš. Pak ho potupím prostě hrozně. No, já si myslím, že ho překonáš. Mě, to uvidíme. A teďka na zahřátí, zase vždycky děláme nějaký zahřátí, nějaký zapracování, aby jsme se rozehřáli, rozjezdili. Budu brusit pozadu a ty vlastně budeš jezdit za mnou a zároveň kopírovat můj pohyb a já ti budu různě takhle promítat těma hokejkama a ty se to budeš snažit prohazovat. Tak jdeme naposled. Jsi připravený? Zvýšíme a zrychlíme tempo, jo? Rozuj, tady jsem, pojď! Dobře. Jo! Ty jo, tak to mi nešlo teď to třetí. Hele, jak ty se cítíš takhle ve 4 ráno na tréninku prostě? Jako 3:20 vstávat, kámo, dneska. 4 ráno teďko na ledě. Jsem jako docela unavený. Hele, já se v tomhle se občas cítím výborně, musíte to zkusit. Lidi, je to všechno jenom o vůli. Přesně. Jo, a tady my s Petrem prostě jsme vstali ve 3 ráno. V 3:30 už jsme byli v Olobkově a od 4 už natáčíme. Je to kvůli tomu, jo? Že prostě v 7 zase už potřebujeme někde být, tak přesně. Jsme to stihli co nejvíc. Přesně, to máš snídaně, kafíčka, že od děti do školy. To tak. Prostě je to těžké. Tak, budeme se teďka učit to, jak se dostávat od mantinelu tím, že tam jsme u toho souboje první, jo? Takže já vždycky Pedrovi nahodím puk. Počkej, Pedro, já tě ho musím ukázat nejdřív. Já jsi strašně akční, to se mi na tobě líbí, ale nech mi to ukázat, tak jo? Takže já ti nahodím puk, ty pojedeš, otočíš, podíváš se na sebe, naznačíš klavnej pohyb ramenama a tady jenom vybruslíš a tady uděláš brzdu. A nahodím ti to znova, pojedeš na druhou stranu. Je tam ještě jedna věc, že zase nahozený puk, teď jedeš, podíváš se, kde jsou ty hráči a teďka naznačíš těma ramenama a tam nastavuješ takhle to tělo a pak jdeš rychle zpátky. Ono samozřejmě já to ještě samozřejmě profíky třeba nebo hráče, který jsou na úrovni, ne ty, že jo, tak tam ještě učím vlastně. Ještě jednou, prosím. Ne, já jsem na úrovni, sice na tý nejnižší, ale jsem na úrovni. Čau. Čau, já jsem Oldo. Čau. Zdár, já jsem Roman Oldo, čau. Teďka se vracíme teda zpátky k tomu stejnému cvičení, byla to průprava. Teďka samozřejmě k tomu přidáme střelbu z jednoho dotyku. Jo, to znamená zase nahodím ty puk. Teďka budeme jezdit jenom levou stranu, naznačíš, hop, tady vyjedeš, vedeš ten puk a uděláš hop. A jeden dotyk a z levý nohy se budeme snažit střílet. Dobře, lepší. Posuň si to tam a ruce před sebou, jo? Hezky, teď to mám důraz, doraž to! Dorážej! Hezky blofák do backendu. No. Hele, to je na klobouček. Jo, tak děkuju. Hezky! Výborně! Tak teď musím Pedra pochválit, protože to zajel fakt dobře. Máme za sebou takhle pár cvičení, takže zase máme soutěž. Yes, soutěže mám rád. Tak a ta bude taková, že tady buď můžeš střílet normálně tahákem, švihem ze zápěstí nebo golfákem.
a druhý puk je nájezd. A hrajeme jenom jedno kolo. To znamená, že kolik gólů dáš ze dvou puků, tolik jich dáš. Dobře. Jo? Dobře, Golma! On tam šel, ten puk, dobře. Ale pět kliků. Já vím. Tyve, to bylo, ale to jsem trefil, ty kráso. Já bych dal ještě jednou. Dobře jedeš. Díky. Konec hry. Díky za výhru. Prdele, ani jeden gol jsem nedal. Tak Pedro, tady, jdeš do překládačky, koukáš jako, že tamhle přihraješ, v obránu, otočíš, tady začneš překládat, naznačíš, jdeš sem, stáhneš a zakončuješ. To je kráso. Hezky! Ale jakmile si dal gola hobby brankáři, ještě ty vole za Vikingy, no tak ty vole to znamená, že už můžeš vlastně nastoupit. Že jo, tak já příště to naruším, jak se jmenou Matadors, jo? Já je příště naruším, budu hrát s nima, ty jo. Ale já musím teďka říct, Pedro, fakt super, že tam to zlepšení je fakt jako vidět. Jako, když jsem ho viděl poprvé v les na led, ty vole, tak na tom sotva stál a ťapkal na tom, ty vole, kameraman. Jo? Bez bruslí. Ale teď, ty vole, už tady fakt jako se snažíš překládat, nejezdíš tolik po těch patách, už tam dáváš i to rameno, uděláš krásnou stahovačku, ta střelba už je lepší. Už si tady děláš tyhle to z golmana, tyhle pod sem kam jdeš. To jo. Jo, mezi nohama to tady prohazuješ. Takže já bych řekl, že jako dobrý. Teď bych to sjel ještě dvakrát a chtěl bych, aby to Pedro teďka sjel na 150%. A jej, makej, pojď. Noj. Hop, na druhou stranu. Pojď, nevaď, doj to. Dobře. Hop, střelba. Vývaj, důraz. Výborně, to je přesně ono. Ty vole, on má tak na bránu, ty vole, úplně neskutečnej. Super. Pedro, teďka tě naučím vlastně, jak pracovat v předbrankovém prostoru, jak se tam hejbat, jak clonit golmanovi, jo. A naučím tě sklepávat a tečovat. Jo. Jo? To znamená, ty budeš se pohybovat tady před golmanem, tady někde je brankoviště, jo? Celé ten golman tě tady může, vole, otravovat různě. Sekat, ale ty se tady furt budeš takhle pohybovat, budeš se otáčet, budeš mu clonit. A já ti vždycky nahodím puk a buď ti ho nahodím vzduchem, když ti ho nahodím vzduchem, pojď hoď, tak se budeš snažit takhle sklepávat dolů, pod jeho ty nohy. Jo, ale furt mu budeš clonit, pak třeba uneš, sklepneš. Když ti ho hodím po ledě, tak si třeba nastavíš hokejku, jo, nebo takhle si to dáš, tečuješ. Hodí nás, dobře.
to je hajný. Hele, super práce. Tohle je předbrankový prostor, že jsme si ukázali něco novýho, něco netradičního. A myslím si, že jako na ten hobby hokej je fakt připravený. Myslíš jo, to ne ještě. Jo, já si myslím, že jo. Já bych to jako ještě rád uvedl na prvou míru. Já jako nechci hrát zápasy, já chci jako si chodit zahrát takhle s klukama. Nemám ambice jako na... Ale já ty ambice mám, aby on ten zápas nějaký hrál. Jo, hrát. Tak jo, to se mi líbí, okej. Okay. Já ho připravím na nějaký zápas, prosím. Takže teď děláme jako finální zápas a já mám golmana, ty jsi bez golmana. Ne, teďka hrajeme finální zápas a to bude tak, že... Ne, to soutěž ještě dáme. A teď budeme hrát 1-1 jenom na toho golmana. Chápu. Jo? Děkuji za hru. Tyve, ale nekecám. Teďkon tohle, ten finální hokej byl pro mě náročnější než to tahání, tyve, minule, nebo předminule. No, kdy to bylo, jak jsi mi tahal tu gumu. Jo, tou gumu, víš. Já vůbec nemůžu popadnout dech, tyve. Ale vůbec. Na závěr hrajeme nájezdy. Každý máme 3, jedeme rychle za sebou. A kdo prohraje, tak musí tady odsaď takhle přelézt na druhou stranu. To je kráso. Jo? 120. Takže? 120, 80. Raz, dva, tři, teď! Ne! Jo! Kámen vítězství, ty vole! Takže jsem druhej, do hajzlu. Kámen! Teď nesmí dát hlavně. On to nedá! Dobře, golman! Wow! Ale lezu! Ty vole, ještě jsem nelez dva, ty vole. Teď chci ještě, aby si zdal z kolika střel, z 10 pokusů mu dáš gól, jo? Ale normálně s golfákem z vole, jo? Golfákem z vole? No, golfákem z vole. 2, 4, 6, 8. Ale naopak se to nehraje, za každý kliček nějak. Počkej, ne, za každý gól, který dostane 10 kliků pro golmana. No? No, máš 10. To si řek sám. Pojď, jej, pojď, bum! Dobrá byla! Tyve, no tak tohle nebyla moc raketa teda. Ale hezky, dobře, tam ta střela byla normálně neskutečná. Tyve, to je jak Ovečkin, akorát z druhé strany. Jo, že jo, viď? Two, we are the champions. Hezky, mega díky. Mega díky golmanovi, ty vole, byl mega dobrý. Strašně mi to bavilo, kámo. Taky děkuju. Držím palce, ať se daří. Já mu neděkuju třeba. A vám děkuju za zhlédnutí. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, určitě dejte like. Pokud nemáte odběr, tak ho dejte. Link na Instagram, máš Instagram, ne? Link na Instagramy obou kluků máte dole v popisku tady toho videa. Kdybyste jim chtěli třeba napsat, nebo zatrénovat s Romanem, nebo tak, tak můžete. A pro dnešek to bude vše. Ještě jednou díky a vidíme se asi někdy příště. Čau. Ahoj.
vole, vyhrál tak, úplně všechny. Ty tak dneska jsem normálně neskutečný. Tak dej. No tak musíš si stoupnout. Ne, pojď tady. Ne, musíš si stoupnout. To jenom jest také poníž. Musíš si stoupnout. Tak, musíš si stoupnout. Teď si vyber nohu, jestli chceš pravou nebo levou. Takhle si ji vezmeš. On si to sám utáhl, ty vole. Já se si se utáhl. Mně stačí jenom zatáhnout za jednu tu šňůrku a je to. On to ještě zamotá, ty vole.